Já se ještě vrátím, protože co to tam bylo za šachtu, když já s těma šachtama... No. Ne, tady nic. Tak jako 90% alma, ale... Těch zbývajících 10% tady bude nějaký vybavení, jak tu hru znám. No. No, hřebíkomečí, co to je? Granáty nový. To je vše? Co to je? Tříštivá zbraň typu 7. A co to jako má být? Počkej, tak já to zkusím. Ale to je nějaký, jakože, s málo nábojama. Tak, ono to nás to asi... No jasný, ono nás to zavedlo zpět. No nic, kontrolujeme munici. Tady to máme dobré, přebijem. Nevím, co je toto, ale vypadá to celkem efektně. Tak jdem, ještě tam byl minimálně jeden, jsem ho slyšel. Chlapce. On tady fakt celou dobu čeká. Zastaň ten šašek. Co jsem ustřelil ruku? Chudáku. Yes. Pěkné, pěkné. Tak tady byla alma, že jo? To se propadne. Radši saving game. A tam ten žebřík, tyjo. Radši se skakuju, nebo já ne. Tady tohle prostě, v jednici byla myslím nějaká... scéna, kdy člověk leze. Tam jsou ty hajzlové. Kdy člověk leze ze žebříku, otočí se, jak je ta sekvence. A bác alma, jo. Prostě člověk se úplně posere. Tuhle scénu si moc dobře pamatuju. Jo, vidí mě, ty vole. A zajímavý, že mě trefuje! Prdele. Může to nějaká dobrá gana. Ježíš, co to je za laser? Já si bez něj pamatuju. Ach jo. Tohle nemám rád. Je po něm? Tyjo, a tak to je dobrý, dvě rany a je po věži. Nice. Tak to je hodně pěkné. Co je tu? Tady něco... Ne, neviditelná stěna. Nemůžu. Počkej, počkej, počkej. Vezmu si brokovničku a uložím si to. Lékáren mám... Člověče, 6 furt. No nic, co tu máme dále? Budu muset jít asi tu dma ukážet, ne. Tam nic není. Tak to bude dobře. What? Je tady. What? To je tam ta moja. Jin Sung Won, nebo jak se jmenuje. Oh shit. Uchyle. Hej, co mám dělat? Amo, nech ju. Nechoď tam. Jankovsky. Něco mě to člověče říká, ale... A já nemám... No proto, ty vole. Myslím, že to je člověče... Přestřelka. Blbec si stoupne za sud. Myslím, že to je z jedničky člověče nějaká postava. Ale nevím. Nejsou si určitě jisté. Co to bylo, hřebí komet? To snad ne.
Wow, to jsem posral. Uni. Strašně dlouho je ta sekvence hození granátu. Mně štve. Blbec. Nice. Konec? Já jsem si ještě jeden. Ale když ustala hudba. Dobré. Jo, to je tahle věcička, to pak taky budu zkoušet ještě. Tak, super. Nosí jo tady ty dobrý kulásky, i když strašně kopou. What? Tak půjdeme tudy prvně. Ne. Tak nepůjdeme. Výbuch. To už přece... Musím z toho metra vyjít. Wow. Moment, tady asi teda nepůjdu. Jo, co tam je? Máma s váma zatočí, chlapci, když něco uděláte, takže v podstatě je jedno. Chlapci. Jak se bojí. Tak, co tu máme? Vestičku, granátečky, bouchačku, bouchačku. What? A bouchačku, brokáru konečně. Tak. Saving game, Adam. A sekvence je tak dlouhá prostě. Ale určitě musím pochválit obtížnost. Protože fakt to není prdel. Oproti jedničce, co, myslím, že jednička taky nebyla úplně obtížná. Jo, a vůči dvojce určitě to je těžší, než přece. Ještě. Nevidím. Co dělá? Debile. Abych si asi mohl vzít kulásek. Velká. Počkej, vyzkouším to tok. What the fuck? Já jsem ho nějak vysál, ty vole. LOL. Počkej, ukáž. Já jsem musel trefit, ty vole. Ale já mám poslední lékárnu, já nebudu riskovat. Hej, ale co to je za zbraň? To je nějaký vysávač života. Rofl! No tak to je moc věc teda. To si budu šetřit, počkat. Ti to uložím, protože mám jednu lékárnu, ty vole. No a konec, přece to vás tady už víc nevědět nemůže. Vůbec netvrď. Výborně, lékárna. Wow! Ještě jeden. Ty vole. To byla klika. Nebo to byla nějaká moje sekvence. What the... Oh.
Wow! Debile. Wow! Ty čo. Ale pěkný. Ty vole, tak tady to bude docela partizánský boj, ty vole. Takzvaně. Výborně, kulásek. Tak tady budu muset jít, super. To je vše. Kurvec. A tam to vypadá osvětlený, tak jsem se jako, že jdu zase do nějaký šachty, vole. Checkpoint. No, lidi, já se s váma za chvíli rozloučím. Ještě to teda. Očekujem. Výborně. Upgrade. Já jsem se zasekl. No, lidi, tak tohle by bylo pro dnešek vše. Takže já se s váma loučím. A u nějakého příštího partu zdarec.